Jen tak jsem přemýšlel a vzpomněl jsem si, že existuje hra Granny. A taky jsem si vzpomněl, že existuje můj YouTube kanál. Takže mě napadlo, že z toho můžu natočit video. Bez dalšího kecávání jdeme na to. Dobře, jdeme na to. OK, takže přidal nový achievement, mě chybí asi 2 a to musím dodat na extreme a na to vám pěkně seru, dám to na normál. Jsou tady nějaký game mody a na ty taky seru zatím a zkusíme to prostě dohrát a uvidíme, co se stane. No jo, den 1. Ty vole, tak jdeme. Tak. Tady je velký hovno. Leave this house. Oh shit. No to trvalo teda dobu. Máš tady něco? Já ještě nemám jako rozhodnout, čím bychom mohli utíct. Nejspíš utečeme autem asi. Ty vole, ona je docela rychlá. Tady je ten. Oh. Tady máme tohle handle. No, schodil jsem ti tady svíčku, vole, co uděláš? Já jdu oknem. Se radši schovám. Ono vůbec neví, vůbec netuší. Oh shit. OK, já se šla někam do prdele, takže... jdeme tady vyndat. Něco, co se tady ukrývá. Je to kladivo, dobrý. Nice. Takže vypadá to, že utečeme se v hlavním vchodem. Já jí teda asi naženu, protože nechci, aby mě tam někde ve sklepě jako rozjebala. This is my 5th day. Hezký, no. Pokud si to chcete přečíst, tak si to přečtěte. Je tam napsáno, že se skovává granula nějaký sračky v ovocích, takže pokud vás to zajímá, tak si to přečtěte. Kurva! Právě jsem se posral. OK, potřebujeme tady tak 1000 věcí. Potřebujeme tady baterku, nějaký sračky. To by bylo fakt na hovno, kdyby nás teďkon vybafla. Kurva! Dobře, to nikdo neviděl. Chodíme jí tady Monolízu a doufám, že ukáže svoji plesnivou prdel. Kurva, ona je tady. God, nice. Kámo, co ta bába kouří? Na čem ta bába je, vole? Máš něco v šuplíku? Nemáš. Kurva, proč tady všechno vrže, vole? Já slyším její plesnivý kroky, ale já tam nechci se moc vykukovat. Ale bepenky. Tak tyko v prdeli, vole. Není tady. Doufám. Tak pojď sem. Oh shit, on je tady. Co uděláš? Hovno uděláš. No vidíš. Tak jdeme to rozjebat, tamhle ten. Vlastně můžeme jeden lock otevřít rovnou. Je to kvůli tomu, že tady na dveřích je tato sračka a musíš najít switch a ten je venku, pokud se nepletu. Jo, tady to je. Právě jsem si zlomil obě nohy. Ale já pořád nechápu, jak to, že Granny tady sprintuje jako 20 km za hodinu, jako vole, úplně Usain Bolt. Ona je rychlá jak Sonic, vole. On tady sprintuje. Hele, já jí slyším, jak jde ven. Tak mám kárky. Birdseed. Usmažíme jí, vole. Tak je tady. Adios. Yes, kámo, to zrovna potřebuju. Docela mi to hraje do karet. Zatím. Ale já tam hodím klíč a půjdu prozkoumat kuchyni asi. Koukám, že vykraftila gilotinu tady, jo. Hezký, no. Moc hezký. Kurva! V tomhle tak musíš najít 2 kokvíle a tam je padlock key. Beru knihu. Kurva! Tak, tomuhle se říká hodně hluboko v prdeli. Vodka! Jasnější, než to mělo být. Takže já potřebuji, aby Granny šla někam, ideálně úplně někam do prdele a já mohl prohledat tu kuchyni. Děkuji. Jak tady Daryl Dixon. Kurva!
Volem na to lítáš. Mám tady chain cutter, vole, skvělý, další zámek pryč z dveří, tady jeden. A tady druhý. To si můžeš strčit někam. Počkej, já můžu vlastně nahoře získat nějaký item. A tady je že díra v podlaze, takže si musím dát bacha. Tak ona se za tu dobu už probudí, vole, právě běží jak Sonic. Vem si tohle. Rozbíj se. Ale jdeme. Tuhle sračku vezmeme. To je svině. Mi zase udělala infarkt, vole, ona tady je jí plesnivá prdel. Když se po ní střelem na schodech, tak ona vždy... Co kurva? Když to... Uhni, vole! Otevřít a to nám otevře tady tu tajnou místnost. Tady máme nádherné obrázky ze Slenderina X. A tady jí máma, dcera. Ta nám pak vyplivne klíč, ale ono jí to trvá nějaký ten pátek, takže já jdu zatím získat pepper spray. Máme baterku od dveří. Já jsem cripple a omylem jsem přidal extra locks. Takže jich tam tak 1000. Už potřebujeme jenom padlocky vlastně. Už tady aspoň já už mě vyplivla, díky. Adios. Tak jdeme do takového sklepa. Tam je takový posraný pavouk a k tomu potřebujeme tuhle sračku, takže jdeme. Teďko bychom měli dát tohle sem. Dávat si bacha. Ten pavouk je kurva rychlej. Yes, plejouský, ten zrovna potřebujeme. Oh, kurva. Vole, zrovna když chci jít ven, tak jsem jde Granny, vole. Fakt skvělý. Dobrý. Tak, tady máme plejouský. Kamo, na každém centimetru jí vrže ta podělaná podlaha. Zase jsem si zlomil nohy. Ale našli jsme tady special. OK, to je docela dobrý. Zase jsem si zlomil nohu, vole. Dobrý, už jsme tam dali ten special key, tak jdeme. Pavoučku. Kurva! Pokud to nedám ani teď, já začnu tweakovat. Kurva! Co to kurva je? Máme dvě možnosti, buď postavit brokovnici a srát se s tím po celý barák, nebo najít maso, plivnout to tam tomu pavoukovi a doufat v nejlepší. Zase si podlomím všechny moje kosti v těle. Já nevím, co mám dělat, já se půjdu do toho sklepa zase, tak. Čau Granny, jdu se zlomit nohu. A vidíte, jak je v prdeli, ona vůbec nic nemůže dělat. Tady má maso, perfektní. Tak já tady jenom proskočím. Takže Granny nás asi ztratila, hádám. Pokud se sem objeví teďko, začne mě hantit, já už to vzdávám. Hodíme mu tam to maso. On už nebude tweakovat určitě. Otevřeme tohle, zjistíme, že to pěkně k hovnu a že jsme tohle dělali celý zbytečně. Už se tam něčemu tlemí. Tak. OK, jdeme to tady prozkoumat. Tady máme nějaký boxík, tam máme úplný hovno. A tady máme kokví. To zrovna potřebujeme, jupí, tak. Potřebujeme ještě červený kokví. To se pěžvala. Tak teď jdeme ragebaitit. Zazvoníme na zvonek. A pohled, dobře, to nebudu říkat. Takže otevřela dveře. Zazvoníme na... kurva! A čekujte. Já beru free strap.
Já beru free strap, hodím free strap přímo sem a udělám tady hluk. Tak a granit v prdeli. To byl vítr samozřejmě. A teď tady bude padlock key a pokud ne, tak se zabiju. Dobře. Projdeme těma dveřma, odemkneme tuhle sračku a tam bude padlock key. Dobře, tak safe key. Dobrý, on je tamhle, tak máme čas. Tak já jdu do výtahu zatím. Jdeme se podívat, jestli tam nebude. A jo, on může být ještě v melounu a meloun bude tady. Je tak serem na nějaký safe key. Serem na nějaký safe key a jdeme vzít meloun. Konečně v tomhle domě. Nesnáším ten Spider Cellar, je to pěkná sračka. Ty vole, já jsem se zesral, že tamhle ta věc nalevo je granit. A jí sem nalákám, když jsme u toho. Už 45 minut natáčím, vole. 45 minut! Jsem si myslel, že to natočím tak za 20 minut, ale... Hurá! Máme padlock key. Už můžem utíct konečně. Odemykám padlock key. Říkal jsem, odemykám kurva padlock key. Beru master key a nazdar. Konečně, vole. Utekli jsme z toho plesnivého domu. Easy. Takže tohle bylo docela challenging. Docela mě sralo, že když jsme našli ty 2 cogwheely, tak tam nic nebylo. Dobře. Bylo to docela zajímavý. OK, aspoň jsme to dohráli. Zase tady mám nějakou postranou reklamu. Pokud na tomhle videu bude třeba 1 like, tak natočíme na hard modu, anebo se zahrajeme jinou hru. Pokud chcete, abych se zahrál něco jiného, napište to do komentářů. Zatím čau.